tomto videu uvidíte všechny šampiony z LoLka, kteří mezi sebou mají, jak se dnes říká, beef. Je jich celkem hodně, takže nepůjdeme úplně do hloubky jejich příběhů, ale hlavně si vysvětlíme, proč se tak nenávidí. Tohle bude hlavní pointa tohoto videa. Takže si pamatujte, že se hlavně zaměříme na to, proč se dané dvojce šampionů tak moc nenávidí. Půjde pouze o ty beefy, které jsou mezi postavama čistě z LoLka. Nepočítáme beefy s vedlejšími postavami nebo postavami z kartiček. A ještě chci dodat, že jako beef nebereme to, že má jeden šampion provokativní hlášku na druhého šampiona, ale to, že se mezi nimi opravdu něco stalo v příběhu. Dámy a pánové, představuji vám šampiona, který má beef snad s každým. Viego. Ale opravdu, Viego naštval tolik lidí jako nikdo jiný. Jako třeba Yorika, který býval mnichem na požehnaných ostrovech, dokud nepřivalil Viego se svojí armádou a neudělal z nich stínový ostrovy. Od té doby Yorikovi hrozí, že její černá mlha ostrovů pohltí také. A před tou mlhou ho chrání jen jeho flakon, který nosí na krku. The ruined king will soon meet the victims of his curse. Další je třeba Maokai, který na požehnaných ostrovech žil jako takovej záhadnej stromovous. Možná trochu něco jako Ivern. Ale když tam Viego rozpoutal svůj masakr, tak ho ta magie ostrovů taky dost změnila. Thresh zradil Viega, když Sentinelům světla poradil, jak Viega zastavit. Což mu umožnilo získat větší moc, po čemž mohl konečně opustit stínový ostrovy. Kalista jej zajisté taky nesnáší, i když Hecarima asi bude nenávidět trochu víc. K tomu se ale dostaneme. Dokonce ani Viegův generál, Hecarim, si o něm nemyslí nic hezkýho a vůbec ho nerespektuje a slouží mu jenom proto, že ho Viego nechává vraždit lidi a plenit města. Jelikož to je to, co Hecarima baví. Vladimír je Viegův bratranec, který ho kdysi požádal o pomoc, když padl do otroctví nějakého neznámého Darkina. Viego mu ale neodpovídal na dopisy, protože mu zrovna otrávili Izoldu. Předpokládám tedy, že Vlad taky nebude mít Viega úplně rád. Vex se k Viegovi nejdříve přidala, když viděla, jak po světě rozsévá temnotu. Když ale zjistila, že to dělá kvůli lásce, tak se na něj vykašlala. Nila, která třímá sílu dost mocného démona, taky nesnáší Viega, jelikož ohrožoval její národ jménem Katkan, který sousedí s nedalekým Kamavorem. Gwen taky nesnáší Viega a bojovala proti němu, stejně jako Senna, Lucian a dalších 14 čempů, kteří ho zastavili a pak díky tomu dostali skin do LoLka. Nebo jiných 10 čempů, který ovládl proti jejich vůli. Pro boha živýho, existuje vůbec někdo, kdo má rád Viega? Jo, vlastně Izolda, ale ani ta nechápe jeho hon za jejím oživením. A vyloženě mu nakonec řekne, že jí má nechat mrtvou. Dokonce je i ve Viegově příběhu naznačený, že ho nemilovala tak moc jako on jí. Ono, když Izolda byla pouhá švadlena a přišel jí balit král, tak jsou jasný dvě věci. To, že ho neodmítne, ale taky to, že ho nebude mít tak ráda, jako on ji. Viega prostě nemá nikdo rád a ještě si udělal beef s polovinou čempů ze hry. Takže to by byl Viego, nejnenáviděnější postava z LoLka. Ostatní už budou o dost kratší, nebojte. Mimochodem, nezapomeňte nahodit like a odběr. YouTube nám dost háže klacky pod nohy a dokonce nám nedávno na chvíli vzal monetizaci, což kanálu dost srazilo dosah. Takže každým lajkem a komentářem nám pomůžete obnovit to, co YouTube napáchal. Díky. S Viegem ale zůstaneme ještě u jednoho beefu, a to mezi Hecarimem a Kalistou. Když Viego vyrazil na požehnané ostrovy, aby našel lék pro umírající Izoldu, cestovali s ním i jeho generálové. Tedy Hecarim a Kalista. Viego v jeden moment vydal rozkaz,
aby povraždili všechny obyvatele ostrovů, počemž jí Hekarim zarazil kopí do zad. Oba jsou nyní otroky černé mlhy stínových ostrovů. Podobný osud čekal Sivir, když si ji najmula Kasiopea, aby ji dovedla do ztracené šurimské hrobky. Když ji tam konečně zavedla, tak jí Kasiopea vrazila kudlu do zad. Na vchodu do hrobky ale číhala kletba, která Kasiopeu proměnila v hada. A Sivir byla později oživena Azirem. Řekl bych, že se ale Kasiopeje bude chtít taky někdy pomstít. Oh, Sivir, all you ever needed was a sharp prodding. Už několikrát jsme v našich videích mluvili o beefu mezi Irelií a Sveinem. Ti proti sobě stáli ve válce Noxus versus Ionie. V bitvě u Placidia na Vory mu Irelie usekla ruku. Zdá se, že Svein ale ani nehledá pomstu vůči Irelii, jelikož useknutou ruku mu později nahradila moc démona jménem Raum. I might just seek revenge for my poor departed arm. If anything, girl, you did me a favor. Jeden z největších beefů mezi sebou budou mít Svein a LeBlanc. Jenž spolu v podstatě hrají 3D šachy o to, kdo bude vládnout Noxu. LeBlanc v minulosti zmanipulovala Sveina k tomu, aby odhalil černou růži a vypadalo to tak, že byla LeBlanc popravena a černá růže kompletně rozprášená. Pravda je ale trošku jinde a od doby, co Svein převzal vládu nad Noxem, tak s černou růží, zejména s LeBlanc, svádí přetahovanou o vládu nad Noxem. Mordekaiser byl zpočátku spojenec s LeBlanc. Tá ho ale později zradila, zničila jeho tělo a ukradla jeho pevnost jménem Nesmrtelná bašta. Kolem této pevnosti později vyrostla země známá jako Noxus. Ale ještě než se stalo tohle, tak Mordekaiser za své krutovlády uvěznil jednoho jordla. Veigara. Toho mučil tak dlouho, až totálně zešílel a teď si myslí, že je padouch a snaží se být tak zlý jako Mordekaiser. Další, kdo má beef s černou růží, takže i s LeBlanc, je Rel. LeBlanc se jí totiž pokusila víceméně zotročit jako svoji zbraň, ale Rel jim utekla. A taky Riven má celkem velký problém s černou růží, kteří ji šli hledat do Ionie, jelikož po ní chtěli zpátky její runový meč. Takže se to dá taky považovat za solidní beef mezi Riven a LeBlancem. A Riven zase začala beef s Yasuem, a to právě kvůli tomu jejímu runovému meči, který hodně zkráceně vybouchnul a zabil Yasuova mistra Soumu. Celá vina za smrt mistra Soumy padla na Yasua a ten se dal celkem nesmyslně na útěk. A tam vznikl ještě další beef, protože utíkal před svým bratrem Jonem, kterého ve vzájemném souboji bohužel zabil. Celé to hodně zkracuju, ale dopadne to tak, že se Yasuo prostě vydá za Riven, tam mu to nějak vysvětlí a tam beef skončí. Ale je fakt zajímavý, jak velkou řetězovou reakci ten runovej meč způsobil. Každopádně následující beef mezi Yasuem a Jonem se vyřeší o několik let později, když je Jone oživen. Zachrání Yasua před Azakanou, společně ho zabijí a v poklidu se jejich cesty rozdělí. A jejich beef, dá se říci, skončí. Příběh Jace a Viktora je dost rozdílný oproti tomu, co jsme mohli vidět v Arcanu. I když to tak v seriálu nevypadalo, tak tito dva by se měli dle příběhu znepřátelit. V jejich původním příběhu jsou oba geniální vynálezci, přičemž je ale Jace extrémně arrogantní a všechny okolo sebe považuje za hlupáky. Jediný, koho kdy respektoval, byl Viktor a společně dokázali mnoho věcí. Nakonec ale taky přišly neshody mezi nimi, jelikož Viktor zastával názor takový, že lidé by měli využívat technologie k vylepšení jejich vlastního těla. A dokonce jej i skoro celé nahradit, což později sám udělal. Jejich další nesvár byl ten, že Viktorův vynález
Blitzcrank, mu byl ukraden profesorem Stanwickem a Jace se ho v ten moment nezastal, i když věděl, že Blitzcranka vynalezl on. Vše to vyvrcholilo projektem, kde Viktor navrhnul potápěčský oblek, který doslova kontroloval člověka. Prostě mu ukradl vědomí a kontroloval jeho tělo za něj. Jelikož potápěči v hlubinách často začali panikařit a umírali tam. Ale to, že ti potápěči byli kontrolovaní oblekem, se vůbec nelíbilo Jaceovi a v tento moment jejich přátelství navždy skončilo. Později měli i nějaký ten další incident, kdy spolu i bojovali. Už ale těmto dvoum věnujeme až moc času a tohle nemá být hodinové video, takže případně mrkněte na naše Jace vs. Viktor video. Aše a Sejuani byly v dětství kamarádkami, i když každá pocházela z jiného kmene. Pak se ale jejich kmeny, tedy Avarosané a Spár Zimy, znepřátelili, protože Ašina matka urazila Sejuaninu babičku. Později se Aše a Sejuani zpřátelili, načež mezi nimi začal zase býv. Oba jejich kmeny jsou totiž celkem protikladné. Aše a Avarosané chtějí sjednotit Freljord a zavést mír. Zatímco Sejuani a její Spár Zimy zase naopak bojují snad všude, kde můžou. Brent a Rice mezi sebou taky mají menší býv, ale jelikož Brent už není tím člověkem, kterým kdysi býval, ale jen zuřícím, hořícím monstrem, které si neuvědomuje, kým kdysi byl, tak se jedná o dost jednostrannou nenávist ze strany Brenda. Další býv mezi sebou měli zpočátku Lee Sin a Udyr. Když se poprvé potkali, tak Udyr na Lee Sina neustále útočil, zatímco Lee Sin jeho útoky jen odrážel. Vyčerpaný Udyr to nakonec vzdal a když to hodně zkrátím, stali se z nich velmi dobří přátelé. Existují nějaké dohady o tom, že jsou dokonce gay pár, to ale není úplně potvrzené, takže zatím bych je stále považoval za přátele, kteří se skámošili docela netradičně. Vane přistihla Evelyn při vraždě jejich rodičů a od té doby se zapřísáhla, že jí zabije a stala se z ní lovkyně příšer. To je asi tak celý. Evelyn jí zabila rodiče a Vane se chce prostě pomstit. A i Gangplank zabil něčí rodiče a ten někdo byla Miss Fortune. Stalo se to ještě, když byla dítě a Gangplank ani netušil, že vůbec přežila. Celý svůj život Miss Fortune plánovala pomstu, jak svrhnout Gangplankovu vládu nad Bilgewaterem. To se jí povedlo a Gangplankova loď i s jeho posádkou vyletěla do povětří a on sám dokonce přišel o ruku. A Miss Fortune převzala kontrolu nad Bilgewaterem. Na to, jak to mezi nimi nakonec dopadne, si ale musíme počkat. Aurelion Sol nesnáší všechny šampiony z Targonu, protože ho Targoňané zotročili tím, že mu dali svou zlatou korunu, kterou ho ovládají a využívají jeho obrovskou moc. Takže Aurelion je v podstatě otrokem Targonu, ale moc oné koruny časem slábne a až se Aurelion osvobodí, tak první, koho se smahne, bude Targon. Silas nesnáší Demácii a s ní i hodně demácijských šampionů. Což je naprosto logické, když ho zavřeli na tak dlouho do vězení. O Demácii a Silasovi jsme nedávno mluvili opravdu hodně, takže vás znova nebudu zatěžovat vysvětlováním jeho lóru. Jednoduše mrkněte na ty videa. Jinx nenávidí Vi. A všichni víme proč. Protože jsme viděli Arcane. Že jo? A celkově tam proběhlo víc beefů, které jsou trochu složitější. Už sice od Arcaneu uplynula dlouhá doba, ale nechci to spoilovat těm, kdo to ještě neviděli. Takže se na to běžte hned podívat. Opravdu to stojí za to. Tohle by byla první část videa na beefy mezi šampiony. Hodně jsme zjednodušili velkou část příběhu Runetery, takže jsme to všechno hodně zkracovali a zjednodušovali. Na většinu příběhů, co jste dnes slyšeli v této jednoduché podobě, už máme detailní videa,
a ty příběhy, které ještě nemáme, chystáme do budoucna. Chceme totiž zpracovat úplně všechno, co Runeterra Universe nabízí. Brzy vydáme druhé video o těchto bífech mezi šampiony, které bude spíše více zaměřené na ty nejvíce ikonické rivaly mezi šampiony v LoLku. Nahoďte like a odběr. Pomůžete nám tím v naší válce proti YouTube. Díky za sledování a čus.